Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a dnes zde máme epické video z plachování, totiž našich poměrně běžných věcí, i když vyšlo dávno nový upgrade, nová klasa a i konečně nová grafika, tak na to se vrneme až v dalším videu. Ještě než začneme, určitě, pokud ještě nemáte, nezapomeňte na to like na můj Facebookovou fanpage, jelikož tam postuju tak třikrát víc jak jsem. Takže tak když se mi tam můžu na cokoliv zeptat, i tam odepisuje rychleji než zde na YouTube. Nicméně, jako první, nespláchneme bohužel, hodně mazlíčky. Na Paragona bychom měli vyhrát, i když znáte to, je dost velká šance, že se něco vymkne z kontroly, i když, OK, jsme asi úplně vyhrát měli. Nice, teď prohráme. Uf, dobře, před začátkem videa ještě musím zhodnotit nějakou postavu, jelikož to prosil, a pokud chcete zhodnotit postavu videu, tak napište jednoduše, ač buď to na Facebook, nebo ve hře, je to jedno, určitě vám odpovím, to aspoň doufám. Takže na jeho postavu, co se dá říct, asi bys měl vyměnit pásek, teda jako já vám co říkáte, ale všichni jejte měl vyměnit, a možná, řekl bych, že máš o trochu zbytečně moc inteligence, než výdrž, teda opačně, máš nevíc mnoha víc inteligence než výdrže, i když je to asi nějak tak, co si myslím. A můžu to hodit, on už je někdo, what? Tak to jsem třeba absolutně netušil, že top 100 už je Assassin na S29, what the fuck, a ty nemá full elíky, jako má full elíky, ale nemá, že jo, na obratnost, ta obratnost to tam na výdrž. To je docela brutální, to znám s ním fight. Ty vole, to mě dost překvapuje, to jsem absolutně netušil, jaké novinky se zde dovím, tak asi jsem to měl pustit, protože mě zajímalo, jak ten souvisí vypadá, ale jo, nějak tak. Tak to je až epický highlight je, že vylepšíme asi o 3 letech senior tířů, takže boom. O, to je pocit, nice, takže jsme 16, takže už nejsem nejhorší z cechu, ale jsem asi tak průměrný. Je to řadu furt 15, co? VTF, tak to nějak nepovídám, ale asi se zde úplně nevyberu. Takže, zde se zbavím nějakých nepotřebných pásků, ještě se tady předtím kouknu, talismany. No tak, talismany úplně nemám. Že mám talisman, toto je talisman však. Tak to nice. To je moc hlavní item, tady nemá smysl nechávat, tak já se to rychle uklidím. A můžeme se nedvrhnout na to, ani nevím, co tu dělá tento drákam na sílu, upřímně. Tak, a se na věc, takže. Víme, šance je 100% epic, co jim potřebujeme je prsten, pokud má prsten, bude to jackpot jednoduše. To bylo asi úplně nejlepší vypad, prsten na 300, ty, se zlotem samozřejmě. To by byla libovka. Jinak, asi. No, prsten určitě hrozně potřebujeme, toto bych asi potřeboval vyměnit, zbraň by se možná hodil na vás s nějakým peprným rozptylem, a pak cokoliv, co. Asi všechny ostatní item mám tak OK, bych řekl. No, dost OK, hlavně nebo že to není pásek, to dám nejnovější. Jo. A pak bolty by byly nejhorší. Takže já zakryju oči. A 3, 2, 1, teď. Zažijím epický spláchovací zvuk, kognitice za item. Vidím mašle, ježiš, kde se kravata, kterou mám dost dobrou, takový kravata, co to je, náhrdelník samozřejmě, no, určitě jsem to věděl, určitě jsem to nemusel zjišťovat. Já si chápu, že ho vyměnit nebudu, i když to mám o trochu lepší ten okam, což mi se nějak úplně nepomohlo, protože kvůli tomu bych do toho item musel narvat nějaké krystaly a tak dále a úplně to nestojí za to. Na 300, ty what? Tak to je strašně dobrý, počkat! 590, upřímně. A si to nasadím. Těch 50 statů jsem nevěděl, že můžu dostat, což je zase úplně smutné. A negličnem to na 5 hub. Negličneme. OK, myslím, že jsem negličnem epic. Ale, co asi první musím udělat, je, že kolik stojí dělat slot. Teda takto. Jo, to nemá slot, what the fuck, já jsem úplně zmatený byl, what the fuck? To má slot, ježiš, co to melu. No nic. Nejdřív to musím vylepšit a budu to asi vylepšovat poměrně hodně, jelikož mám dost materiálů na to. Tak, aspoň na 5 určitě. To nějak úplně dost, ještě jednou. Tak. To myslím, že je dost silné. Teď hodím drahokám.
What? Ale ještě hodím očarování, teda si nepamatuju, jaké je na jejich předměty, což je upřímně docela k ničemu, ale jakoby kvůli tomu, tak většinou na serveru hra hrozně moc lidí nemůže být první mazících, jelikož kvůli tomu dostáváte tolik ovoce. To je lifehack úplný, že jako bacha na tom, že když začínala za celíka, tak spousta lidí to nechtěla vylepšovat, jen kvůli tomu, že, aby prostě byl lepší v mazíčkách. Já jsem to tak neudělal, stane jsem nějaká sedmička, ale furt nejví dva, tři mazíci oproti lidem, to znamená, že mi chybí jasný 14. podzemí, takže to asi ještě nějaký ten pátek nesundám, no. Můžeme to vyzkoušet. Prej ne. Prej ne. A jo, co je dál, počkat, co je dál, to je důležité, to je důležité, dost bych řekl. Proč říkám sem, what the fuck. Co to mám všechno, jo, důl na max, tak ten, než bude na max, tak to bude takhle 500, což co smutné, ok. Pak stín a oheň něco. Démonický portál, který vypadá úplně hrozně, protože mu se budu tak o 1% navíc, a jsem ještě toto rád, takže critical, oh nice, to nebylo možná úplně tak hrozné, 93%, ok, se jsem mu 3%, tedy jakoby se jsem mu 13%, ale 10 se mu vrátí, takže asi tak, ochránce, jo, ok, ten asi úplně nepadne, i když vím, že snad každý druhý odsundal a medvědí je zase tak to sundáme, takže, ups, nějaký pořádný kritiky, jen kritiky. Jen kritiky, pojď. Tak už ne, tak prej ne. A já dostanu takovou bídu. No jasný. Žádný kritik mě zabije. Aha, taky normální hit, prej. Tak příště. Jo, ještě tady určitě to musím nasadit na Kunigundu. Jsem se zapomněl klasicky. Kterou to dost upgrade ne. Znám tento item, který plně můžeme spláchnout. Můžeme, já když bych se mohl rozebrat, ale cokoliv za ně teď dostanu, počkat. Ježiš, to jsem co prodělal, no. Tam máme sílu, OK. OK, a asi myslím, že tento item, který už tu má, tak je asi, je to dost podobné, takový rozdíl se není, takže ale se to můžeme rozebrat, a co se vrhneme teď je, že dáme úplně epicky zajímavý střih, kde si vyklikám všechny tyto podzemka, tak a co mi ho samozřejmě. Takže střih, wow. Tak nice, zde jsem chtěl říci, že už to tady jakoby hodně chytře propracovávám, aby mě šlo na level 15, aby dostal to epický achievement, což mě tak, budu rád, že se tím do konce roku, když tomu úplně nevěřím. Jako suroviny se nás tam asi se nadají, protože tady to nestojí tolik, spíš ten čas, tak se prostě houbařit. Jako boom, na to asi úplně nemám však. Jo, na stroj času, teď dělám na 13 a poté půjdu asi na, ne, což jsem na max, a pak půjdu asi na trolli blokádu a pak na to a dostane ještě na zlatý důl, takže to je spousta vylepšování, abych dostal achievement zde. Už se na něj moc těším. Normálně zkusím glitchnout ten epic odsud, ano. 4. OK, a pojď teď. Tak ne. Zase jsem klikat epic event, asi to tak nepůjde, tak dáme ještě dalších 5 hub, ale to se nějak nemá smysl. Stejnak to nemá smysl. Ne. OK, kašlu na to. Bude to moc zbytečné, to bych musel krát prostě při mnohem větší množství. Ale jakož vedlo ještě nějak dlouhé, můžeme se vrhnout na. No a zde si úplně portal smysl zkoušet nemá. Co však zkusit chci, je, že zde je lepší. Čekat, Bertel si úplně nekunikunda, tady nejsilnější však. Čekat, co toto je? Obratnost, obratnost. Toto můžu spláchnout. Vlastně potřeba nějaké ITče. Rychle, já se musím kouknout, co má kdo za itemy. Kurigunda snad chybí úplně všechno. OK. Mám toho opravdu zmatek, musím se přiznat, nějak tady zkusím proplachovat, abych dostal něco užitečného v úvozovkách. Jelikož dostanu a sílu obratnost oproti obratnosti štěstí, asi jasný výběr, co si vezmeme. Zkusím ještě jednou houbu, epic zda si úplně nečekám však. OK, pásek. Není tak špatný. A to taky není špatný item. Ok, vezmu tyto dva itemy. Určitě. A vezmu ještě tento, když je na propláchnutí. A výdrž nepotřebuju. Takže ok, takhle. Teď, šup, hop, sem, Kunigunda, nasadím jí toto. Pásek už má, ale určitě to je lepší. Samozřejmě ten s tou sílou je lepší však. A teď to můžu propláchnout, dostanu
na Maga a na Vara na sílu, což je super. Což je použiju, protože on má na sílu a mnohem horší a Mák má na výdrž, ale tak to je horší. A tím pádem, co potřebuji za itemy dál, je toto pro Mága, což to jinak nikoho nezajímá. Zdáme dost dobrý s inteligencí a on má obětu na to houbu. Takže takhle a ještě máme prsten na inteligenci. Tak to je brutální. Toto nasadím, čímž pádem už má full equipment, má rek. A Kunigundě ještě chybí boty, tolik věcí chybí. Hodím se mu to ještě jednu houbu, jelikož potřebuji boty a... OK, proko, což ještě jednou potřebuji, mám to absolutně dodání zmatek. Boty a rukavice pro Kunigundu, které zde nevidím, OK. A poté potřebuju provádat taktéž boty, takže risknu. Inteligence, OK. Snad dostaneme nějaké slušné boty a namága s obratností, jestli ty se budou hodit. OK, nice. To si můžu rozebrat. Já vím, že to je tato série speciální, kdy se nesmí prostě hrát jinak než old school. Avšak upřímně to se mnou lává, to už tak nikdo asi nehraje, takže pomalu můžu začít lepšovat pevnost a tedy. Asi to je úplně nikdo nezabije, protože stejně to půlka lidí nehraje. Jo, to chci udělat, já jsem konečně strašidlo a vím, že nepadne. Co? OK, tak udělám tohle. Hodím všechny staty do Kunigundy asi. Tak, to maximum, nice. A máme po legraci, takže perníčka asi fakt jako nesundáme, dobře, a tohoto. Panther by mohl padnout však. Ne. A ještě poslední tak, třeba kusy na strašidlo. Jak to, že nejde vůbec dolů? Ale teď critical, ne. To byl dobrý pokus. Ale teď critical. Jak to, že všichni... Já vím, co musím udělat. Vím, že se to nesmí. Ale na tady to já nemám nervy. Počkat, já tam vlastně nemám goldy, pane bože. Prostě že takhle až nemůžu. OK, tak to se nic mi nedošlo. OK. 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 Tak příště. Poslední houba. Jo, vidět, že to je hodně, hodně těsné. Začíná očerování a máme ho, ale to už to se necháme do příštího videa. Dám pane, dáme se vám do level up, pokud tam určitě znáte like. A jsem loučím a čau. Čau.